Areva Praha a nedostatek řidičů. Tomuto problému, který způsobuje už 2 roky časté výpadky spojů na linkách pražské integrované dopravy, jsme se podrobně věnovali v naší velké stejnojmenné reportáži. Jedním z kroků, který dopyt tehdy pro vyřešení situace provedl, bylo převedení linky 155 z dopravce Areva na dopravce About Me, díky čemuž Areva ušetřila několik řidičů. Toto řešení bylo logické. 155 je midibusová linka mezi Malešicemi a Vinohrady a právě midibusy jsou oblíbeným dopravním prostředkem společnosti About Me. Navíc má svou provozovnu poměrně blízko, v Hostivaři. Ale můžeme si říct ještě víc o tomto dopravci s velice originálním jménem. About Me vznikl v roce 2010, kdy získal bez výběrového řízení provoz na nových linkách 295, 296 a 297. Pořídil úplně nové modibusy značky SOR, najal řidiče a na linkách začal jezdit. V průběhu času obdržel další midibusové linky a Ropit ho vždy ukazoval jako příklad výborného dopravce, který poctivě plní standardy kvality. Například má jako jediný v PIT 100% nízkopodlažních vozidel. Poté v roce 2013 rozšířil svou flotilu o 12-metrové SORy, když vyhrál výběrové řízení na příměstskou linku do Přesletic a také převzal staroměstskou minibusovou linku 194, kterou nechtěl provozovat dopravní podnik Praha. A před 2 lety při prvních problémech Arivy dokonce několikrát vypomáhal jako subdodávka. Problém s nedostatkem řidičů ovšem nezůstal u Arivy. Na konci roku 2016 začaly vypadávat spoje ČSAD střední Čechy a o rok později, tedy 2017, prosím pozor, přestali jezdit spoje u nám dobře známého About Me. A říkám přestali, protože to tak skoro vypadalo. Když máte výpadek na lince s intervalem 10 minut, tak jako cestující dokážete nějak počkat na další autobus, ale když vám nejede linka 166, 203 nebo 224, půl hodiny, čekat opravdu nechcete. Navíc malý mladý dopravce About Me neměl ani žádnou zkušenost s objednáváním subdodávek. Zkrátka, jeho výpadky byly fakt hodně vidět. Ropit začal řešit, jak dále zabezpečit dopravu na problematických linkách. Na 203 začala jezdit jedna subdodávka od Gumdropu. Ale to bylo vše. Jiné subdodávky zřejmě k dispozici nebyly. Nezbývalo tak jiné řešení, než společnosti About Me nějaké spoje ubrat. A v tu chvíli se dostala do hry opět linka 155, která byla v březnu 2018, tedy po 2 letech, About Me odebrána. Dle vyjádření Ropidu jediným dopravcem ochotným linku převzít byl Stenbus, který midibusy nedisponuje, takže nasadil své standardní nízkopodlažní autobusy a za stejnou cenu, za kterou předtím jezdil About Me s midibusy. Nicméně cestující dostali výborně udržované vozy MAN, Mercedes nebo Irisbus, což tu do té doby nikdy nepotkali a už asi ani nikdy nepotkají. Po měsíci provozu totiž Stenbus zhodnotil svou finanční situaci a zjistil, že na lince 155 prodělává. Což není žádné překvapení, když tam provozoval za stejnou cenu větší autobusy. Každopádně požádal Ropit, aby mu linku opět odebral. Takže v dubnu nastal moment, kdy linku vůbec nikdo provozovat nechtěl. Situace v About Me se stále zhoršovala a navrácení linky tam nepřipadalo v úvahu. Podle vyjádření Ropidu nechtěl linku ani dopravní podnik Praha. Tak zbyla jediná možnost. 155 začala provozovat Areva. Areva Praha, tedy ten dopravce, který o tuto linku před 2 lety kvůli nedostatku řidičů přišel a dnes mu stále spoje vypadávají, i když v menší míře. Ale na tuto linku vyjel. Aby toto posílení vůbec Areva zvládla, domluvila si několik dalších subdodávek. A to je taky zajímavé. 2 subdodávky od ČSAD Střední Čechy. Tedy dopravce, který sám má problémy s výpadky spojů. A další 2 od Stenbusu. Tedy dopravce, který z finančních důvodů odešel z linky 155. Asi se ptáte, proč to vůbec říkám a co na tom chci kritizovat. Tak jednak je to hezký příběh, kterým jsem se chtěl pochlubit, ale hlavně se dnes šíří silné pomluvy na Ropit, že vymýšlí nové standardy zastávek a nátěr vozidel, ale zatímco nevěnuje pozornost tomu, že už některé linky skoro vůbec nejezdí. Na tomto příkladu jsem tedy chtěl ukázat, že zajistit náhradního dopravce není žádná legrace, ale přesto to Ropit udělal. Právě díky šachům na lince 155 dnes stále About Me vypravuje na své linky aspoň něco málo, co jim ještě zbylo.
ROPID se stále snaží nějak zamezit i ostatním přetrvávajícím výpadkům. I když, jak jsme viděli na 155, žádný dopravce další linku nechce. A myslím si, že za této situace odvádí ROPID dost dobrou práci.